Zdravíme z vysílání víkendového radiožurnálu. No musím se přiznat, že na dnešního hosta jsem se opravdu hodně těšila. Je to pár let, co jsme se neviděli. Marek Ždánský, v podstatě bývalý ošetřovatel LDOPů z pražské zoologické zahrady. Vítám vás tady, Marku, dobrý den. Já jsem také rád, že jsem tady s váma. Zdravím posluchači Českou sobotu. Posluchači mají tu možnost a jeden už toho využil. Byla to posluchačka Jana, která už poslala první dotaz, tak posílejte na naší adresu dotazy@rozhlas.cz svoje otázky. V každém případě my se budeme bavit nejenom o gorilách, za kterými stále putujete a stále jste vlastně jejich velkým obdivovatelem, milovníkem a znalcem, ale budeme si povídat také o šimpanzích, protože ty ve Rwandě jste také navštívil a navštěvujete. Přinesl jste malou vyřezávanou gorilu tady. Je to malinká soška, kterou pokud jste tam, tak její koupí vlastně podpoříte. To vlastně vyřezávají přímo před váma, vyřezávají přímo třeba, tohle zrovna byl kluk, který mu mohlo být 14-15 let a vlastně on má tu možnost, že tam jsou ty turisti a má to komu a před váma to vyřeže a dávám to, takže vy za těch $10 pro vás to není, nejsou že moc velký peníze, ale pro něj to je hrozně moc a on najednou ví, že ty gorily mu vydělali peníze a má ten důvod, proč je hrdý na to, že u něj ty gorily žijou. Nebo v jeho zemi žijou. Je to gorila nížina? Tohle bylo v Kongu, tak v Kongu samozřejmě žijou i gorily horský, ale byli jsme v oblasti, že zrovna tady, kde byla ta gorila východní. Ale tohle budeme říkat, že on si spíš myslí, že to je, že prostě vyřezal gorilu. Vy jste, to se vám také přezdívalo dlouho, gorilí táta. Bylo podle té knížky. Bylo podle té knížky, ale ještě předtím, myslím, že byla moja, ne? Ta byla úplně první, ta knížka. Byla vlastně, ano, to byla, ta vyšla jako první, to vlastně bylo po narození a bylo to vlastně shrnutí toho, jak jsme na ní čekali a jak vlastně první rok jejího života. No, vy jste její zachránce, když tenkrát, si pamatuju, spadla do toho vodního příkopu. No, to už je dávno, ale to tak, no. Pořád má jedno mládě? Pořád má, ona má antikoncepci v současné době. Ne, že by to bylo přímo mířený na ní, ale celkově v Evropě hodně goril, tak teď hodně samic má antikoncepci. Zoologických zahrad. Hrozí přemnožení mládě. No hrozí to, že těch goril je v zajetí hodně a vlastně není to kam dávat. Ta kapacita zahrad začíná být plná a ty gorily jsou dlouhověký zvířata. Takže se to dá řešit. Takže se to s tím, že je antikoncepce a samozřejmě si hlídá, když ta samice zestárne, je evropský koordinátor chovu, který vlastně povoluje nebo dává doporučení tady tu antikoncepci. Teď vysadíme, aby měla mládě. Je to všechno na tom člověku. Ale ta mládě, ta tlupa přece potřebuje pro ten to život. Je právě, protože samozřejmě ty gorily žijou právě tím rodinným životem a ty mláďata jsou hrozně důležitý. Proto, i když se o tom tolik nemluví, tak je to velký problém, protože samozřejmě, jak ty mláďata odrostou, teď ke všemu se rodí docela víc samců než samic a v každé gorilí skupině může být jenom jeden stříbrobětej samec, tak se někde se zakládají samčí skupiny, ale tam můžete mít 3-4. Někteří zoologické zahrady si to na triko vemou a prostě tu skupinu samčí mají, takže nemají mláďata, nemají ty samce, který vlastně čekají, buď že se někde postaví nový pavilon, a nebo když někde nějaký samec umře, tak asi z toho veme. Takhle příklad byl vlastně Richard, který přišel z anglického Peytonu, když jsme tenkrát neměli my po povodních samce. Takže tohle jakoby funguje, ale říkám, těch pavilonů nových se tolik nestaví a těch samců jsou, nebo ty zvířata jsou dlouhověký, takže je to na čekání, no a potom, co s těma dál, to je prostě, to už musí rozhodnout ty, co mají na starosti těch hovoril. Bývalý ošetřovatel LDOPů v pražské zoologické zahradě Marek Ždánský, člověk, který teď má potravinářskou firmu, která vlastně zásobuje hotely, restaurace v Praze specialitami z Afriky. V té době, když jste byl v pražské zoologické zahradě, tak už jste ji vlastně měl s kamarádem a tenkrát jste vozil papáji, když jste měl ten ranní rozvoz, tak jste přijela vlastně gorilám, jste přivezl dobrou snídaní. Vlastně goril tenkrát. Ano. Řekněte mi, když se teď v Bratislavě stavěl ten nový pavilon, tak vy jste pomáhal vlastně se začleňováním těch zvířat do toho jejich prostředí. To jejich prostředí znáte velmi dobře z obou stran, ať je to tedy v zajetí anebo v té volné přírodě. Jak se těm gorilám v tom zajetí žije? Jak oni to vnímají? Jak vlastně dokážou se zžít s tím prostředím? Tak to je zajímavá otázka. Ale je dobře, že jste se na ní zeptala, protože to je samozřejmě hrozně volná příroda, zoologická zahrada je samozřejmě úplně něco jiného. Já tvrdím, že zvířata, které se narodí, když teda to stáhneme teď na ty gorily, v zoologické zahradě, tak nevědí, co je volná příroda,
což je v tuhle chvíli výhoda a my vlastně můžeme, což já jsem zažil od toho starého pavilonu v těch 90. letech až po ten nový pavilon, ty podmínky neustále akorát zlepšovat. Což se daří, ty gorily se chovají ve skupině a chovají se tak, jako ten trend zoologický zahrad je prostě nastavený. Samozřejmě nikdy nevyrovnají přírodu, ale ty zvířata, co jsou v té zoologické zahradě, nevědí, co je volná příroda. Já tenkrát, když jsem navštívil asi poprvé divoký gorily v roce 2003, tak jsem chtěl si právě to porovnat. Vlastně vrátil jsem se tenkrát z Ugandy hrozně spokojený s tím, protože třeba co se týká těch goril, ne šimpanzů, tam je to úplně něco jiného, tak ty gorily ráno vstanou v té přírodě, popojdou pár metrů a jak tam je dostatek té potravy a vlastně jejich největší zábava, ten enrichment, co tady se my snažíme nějakým způsobem pro ty zvířata tu zábavu vymýšlet, je to jídlo. Mláďata kolem blbnou a oni jedí. Samec občas, samice, nějaké samice, které jsou v říjem, napáří, ale prostě žijou takový pohodáři. Nepotřebují toho prostoru tolik. A to ty zoologický právě, jsem se hrozně střetával s lidmi, že přišli a je ta gorila, sedí, ta se tady hnudí a takhle. Ale úplně takhle stejně sedí v té přírodě, protože oni opravdu jsou takový, že to na rozdíl třeba toho pohybu tolik nepotřebují. Na rozdíl od těch šimpanzů, který prostě letějí v obrovský řev a letí ze stromu na strom z kopce na kopec a slyšíte, protože to je řev. Kdy u gorilách vlastně nevíte. Jo, to je hlavní rozdíl. A třeba ty pavilony bych pro šimpanze stavil úplně jinak, než samozřejmě pro gorily. A orangutani to je úplně něco jiného, protože ty třeba zase ty jsou podá ve visu, ty jsou vlastně ve vejškách, ve stromech. Takže zase ten pavilon by měl být do vejšky. Vy teď, když jste byl v Kongu na té poslední expedici letošní, tak jste byli v parku Kahuzi Biega, kde podporujete vlastně fungování celého toho parku. A vy jste za tu spolupráci dostali jako poděkování možnost pojmenovat jedno z těch letošních mláďat a na to byla jasná volba ve vašem případě, že jo? No, my jsme hlavně byli hrozně překvapení. Tam bylo, my jsme měli, ten ředitel se s náma dal sraz. Jsme byli se super partou lidí. My jsme tomu říkali expedice, takže smyšlená expedice, kdy vlastně on nás teda přijal a my jsme na něm mluvili anglicky a on chudák na toho ředitele, spolu tam samozřejmě byli jeho podřízený a on kejval, já jsem mu to všechno vysvětlil, na co dáváme vlastně ten finanční příspěvek, že to je prostě na ty stopaře, kteří si myslím, že odvádí tu největší práci a jako na výplaty a takhle. On byl jako tím kejval a nejenom ten, když jsem domluvil, tak ten vedle, ten jeho vlastně podřízený, mu to začal překládat do francouzštiny. Takže ředitel uměl francouzsky. Takže já jsem zase schválně říkal ještě jednou, aby to opravdu vše celý přeložil tomu řediteli. A ten byl teda nadšenej. A najednou z toho ředitele vypadlo, že to mládě, který jsme viděli, takže si můžeme pojmenovat a že opravdu oni zanesou do té databáze to jejich jméno. Takže je to moje. Tak jsme se vybrali moje, já jsem teda ještě psal řediteli za Pražský zoologický zahrady Miroslavu Bobkovi, jestli s tím by nebyl problém, nebo takhle mi odpověděl, že samozřejmě, že ne. A my jsme tenkrát vybírali tu moju a když vlastně v Praze se narodil to první gorilí mládě, jak jsme nevěděli to pohlaví, tak tlak byl hrozně na jméno, tak jsme moja bylo neutrální, protože to může mít kluk i holka. Nebo holka. Tak tady se to na tohle z toho dělo. A tohle je kluk nebo holka? Já to nebylo ještě vidět, protože ona ho měla na tom, ale já si hrozně přeju, aby to byl tentokrát kluk. Protože vlastně, když potom zase habitujou tu skupinu, tak ta skupina se bude jmenovat prostě potom vůči samci a to by byl moje. A všichni budou chodit za ní. Řekněte mi, jaké ty gorily jsou, co třeba dělají lépe než my lidé? Lépe než my. Určitě, když hodně srovnatelný, když vidíte, jak se samice stará o ty mláďata, tak to je opravdu srovnatelný s lidskou mámou. Prostě, když podepírání hlavičky, kojení a prostě ta starost. I ten otec, když vidíte toho obrovského samce, který váží necelých 200 kilo, a teď přijde k tomu drobečku a dokáže ho něžně zvednout nebo sundat ze stromu, tak to máme hrozně si myslím, že podobný. Ale určitě mají tam ty vztahy. Tam samozřejmě u těch goril je, že všichni jsou podřízení tomu samci a ten je šéf
A ten, ať rozhodne, jak rozhodne, tak všichni jdou za ním. Což si myslím, že zrovna úplnou rodin lidských tohle z toho určitě jako samozřejmě nefunguje. Ale oni jsou fakt takový pohodáři. Oni jakoby z nich z těch divokých goril vyzařuje prostě ten klid. No. No, ta typická opičí společnost i ve filmu vlastně má každý druh opice jiné postavení. Tak jak je to ve skutečnosti, když bychom srovnali třeba právě ty gorily a ty šimpanzi? No ono to je, tam to je docela podobný, protože ty šimpanzi mají vůči samce, který vlastně šéfuje tý skupině. Pod sebou má samozřejmě samice, ale už a odrostlejší samce, ale u těch šimpanzů je větší ty zvládnou i v té skupině, dokáže být jako víc dospělých samců u těch šimpanzů. U těch goril je vždycky, dá se říct, jeden stříbrožbitý samec. Ale zažil jsem, musím zase, aby mi někdo neřekl, že ne, že už jsem to samozřejmě někde vypustil, zažil jsem skupinu, kde byl i dva stříbrožbitý samci, a jsem se toho stopaře ptal, ale jak to, že tady, a on teda spal ten druhý, a já mu říkám, jak to, že tady jsou dva, a ten stopař natvrdo řekl, no on není na samice. On mu ty samice nepáří, tak ho tady nechává bejt. Tak ho toleroval. Takže nevím, asi to podobně funguje jako u lidí, že ten samec věděl, ten šéf věděl, že ho neohrozí, že vždycky jde jenom samozřejmě o ty samice, protože to jsou jeho. A jak funguje to dorozumívání mezi nimi, ta řeč? Domluví se orangutan s gorilou nebo s šimpanzem? No tak orangutan žije úplně jinde, takže ty nemají jakoby šanci se domluvit, možná v zoologické zahradě jsou někde. No. Ale určitě každý mluví jinak. Samozřejmě ty gorily mají desítky svých zvuků, to samý šimpanzi. Šimpanzi jsou uječení, to jsou hysteráci. Ta gorila mručí, ta vydává několik zvuků a domluví se. Ono, když vidíte v tom pralese, že je samec a ty mě nevidíte, oni nesedí v kroužku. Oni jsou kolem sebe, kolem vás rozesetý na různých místech, nebo někdo je na stromě, někdo je v keři. A vlastně on se najednou zvedne a jde a všichni vědí, že on se zvednul a jdou s ním. Takže se dorozumívají určitě pohyby a svýma zvukama, když to řeknu. Jak když jsem se dívala na váš facebookový profil, tak ze srpna tam máte takové krátké video s titulkem Někdy je terén náročnější a tam se skoro plazíte. To jsem tam nedával, já to tam dala. Kolegyně, to je jedno, kdo to tam dal, ale tam se skoro plazíte a jdete po kolenou a hrozně funíte. Já musím říct, že jste po těžkém zápalu plic, tak možná, že už vám tam nebylo dobře. Ne, tam mi bylo fuj, to jsem chytil asi zpátky v letadle, když jsme se vraceli. Ale ten výšlap tam je opravdu náročný. Tam říkáte, to není vůbec už pro mě, tak co to bylo za akci? Kam není, to, takhle to tam probíhá. Vidíte, za těma gorilama vlastně, vy si vybere, zaplatíte ten trek. To bylo Kongo teď, nebo to byla Rwanda? Tady to byla Rwanda. Rwanda. To byla Rwanda. A to je vlastně jedno, ty cesty jsou podobné a vlastně vy nevíte, jak daleko ta skupina je. A takže jdete do kopce, z kopce, blíjána, před váma sice jdou ty frajeři, kteří to prosekávají těma mačetama, ale vy musíte prostě samozřejmě jít za nima. A když najednou řekne, že musíte po čtyřech a prolejzat, tak já se svým 115 kilama a se svým trošku větším bříškem, tak to někdy je opravdu náročné. Oni na mě teda koukají, protože ty černoši jsou tam hubený a menší. A vždycky koukají na mě, jak to vlastně zvládnu. Když máte obdiv jejich. No potom jo, potom teda už jsem zažil i, že mi plácali po ramenu. No tak když navážeme na to, že tedy jste se proplazil za těmi gorilami, tak co potom jako člověk udělá, kdybyste mi to měl popsat, tak co může, co nesmí, tak oni tam sedí, povídají. Vy se vlastně přiblížíte k ním, když už vlastně vy ani nevidíte, ale občas už zavane vítr, že cítíte. Pro mě ty gorily voněj, někomu to třeba může smrdět. No to je zvláštní, oni mají tak jako asi. Oni se samozřejmě potějí, tak mají prostě svoje pyžmo a to je to samé, jako když my lezeme do toho kopce a přelezeme tam spocení, tak zase se ty kdo říká, ježiš, možná to ten smrdí teda, ten jsme zase chytli teda na pešáka. Tak já doufám, že teda tohle neříkali u mě, ale říkám, tam spocený jsem byl teda taky. Ale oni vlastně ten průvodce nebo ten stopař vás vlastně zastaví, ještě než dojdete k ním a vy musíte baťohy
kde máte svačinu a pití, nebo vám to většinou nese teda nosič, ale nechat na jednom místě u těch strážců a necháte si akorát foťák a telefon. Musíte mít teda vyplej blesk a jdete už teda k těm gorilám. A ty baťohy a to jídlo berou z jednoho podstatního důvodu, což je hrozně důležitý. Uh-huh. Že vlastně nikdo těm zvířatům nebo těm gorilám nenabít žádný jídlo. Yeah. Že jednou by jim někdo něco dal a v tu chvíli se ty zvířata stále agresivní, protože když ty máš, tak ty budeš mít taky. A oni vlastně si to, tohle je velký, kdo někdy byl v Africe, takový velký problém třeba s pavijánama. Že vy vylezete z auta, oni jsou schopní vám i ublížit, pokousat, vlízt do auta, prohrabou vám celý auto. Vy neuděláte nic, protože to je velká opice s obrovskýma zubama. Takže vy vlastně radši všechno bude vzdáte jídlo. A prostě, že jim někdo dal a zjistil, že ty lidi prostě mají to jídlo, což gorily právě nevědí, proto se chovají, takže vlastně oni vás vlastně, je tohle z toho vůbec nezajímá. Dodržuje se vzdálenost 7 metrů, to je jak z bezpečnostních důvodů, tak hlavně kvůli přenosu nemocí. Jakých? Ale no, pro ně, pro gorily je hodně nebezpečný, ale to je i teda v zoologických zahradách, i v obyčejná rýma třeba. Gorily neumí smrkat a může to třeba ucpání těch dutin vést až třeba i k té smrti. Chřipky a všechny tohle ty věci, samozřejmě oni v té v Lulský zahradě se to furt nějakým způsobem dá léčit, ty veterináři, co samozřejmě už jsou to na špičkový úrovni, ale v té přírodě to tolik ne, tam je to samozřejmě těžký. A obráceně? Od těch goril si myslím, že ty lidi nemůžou jako chytit nic. To jsem ani neslyšel, že by jako někdy něco bylo. Ale je pravda, že jsem ani neslyšel to, že by nějaká gorila onemocnila na základě kvůli těm lidem. Ale je pravda, že ty a když je to ta bezpečnostní, teď je tedy zdravotní vzdálenost 7 metrů a bezpečnostní 7 metrů, to není moc. No, to není moc, a vám ty si, že ty gorily se zvednou a jdou k vám. No právě. A jsou o 20 metrů. No. Ale samozřejmě před gorilou se nikdy neutíká. Couváte? Ne, zůstáváte na místě. Nikdy jste necouval? Ne. Nikdy jste neměl strach? Ne. Je to zvlášť, tam jste úplně, to je pro mě, samozřejmě fyziologicky byla vždycky mříž. Mm-hmm. Já vlastně jednou, když jsem tahal moju z příkopu, tak jsem byl s ním v přímém kontaktu s celou tou skupinou, když jsem ji vytáhl ven. Ale vždycky před váma byla mříž. Tady vlastně jsem čekal tenkrát na ten poprvý ten pocit, že žádná mříž není a to zvíře je tak obrovské a je před váma. Ale tam máte úplně, vás zachvátí úplně něco jiného, tam taková... Nevím, já to neumím, ten pocit je úplně zvláštní, měli to, jsem se ptali v ostatních, neumí to pořádně ani popsat, že vy koukáte, říkáte, ježišmarja. Já už samozřejmě jsem byl 10krát, takže už to zase úplně pro mě není taková novinka. A je to, ale furt, je to pořád stejné. Adrenalin tam určitě je, jako to zvíře, když k vám ten samec přijde. A teď se vám na vás říkám, ten kdyby mi dal jednu ráno, mě zabije. A kousnutí nebo cokoliv. Ale nemůžete se mu dívat do očí, ne? U goril to nevadí. Ne? Ne, tady těm se normálně koukáte a jsou úplně v pohodě. Minutu a 14 sekund před koncem první části Česko-Brazílie 18-16. Šenčenu Jakub Kanta, Radiožurnál. No, Marek Ždánský, host vysílání víkendového Radiožurnálu, se usmívá. Fandíte basketu? Máte radost? No, je to obrovský úspěch, ne? No, já jsem akorát byl rozčílej, že zrovna máme rozhovor, když jsem věděl, že bude ten basketbal. Tak si to vychutnáte, protože samozřejmě i ty přímé vstupy z vysílání tady můžete poslouchat a jste informován. Ostatně hraní si s míčem jakéhokoliv typu v zoologické zahradě. Zkoušeli jste u goril něco takového? Zkoušeli, no většinou to využívají teda mláďata, když jsme dostávali jakoby spíš ty kožený míče, víc teda... Jako medicimbál, jo? Jo, ne, tenkrát medicimbál byl něco jiného. My to jsme tenkrát dostali z jedné základní školy medicimbál. A my jsme to podcenili, protože jsme ten medicimbál dali do expozice, což si s tím nikdo moc jako pokutáleli, ale nechali to být. A odpoledne jsme pustili ven a Richarda venku někdo tak vytočil, že on si došel pro ten medicimbál a vyhodil ho ven. Naštěstí nikoho netrefil, ale tenkrát, kdyby někoho trefil, tak... Nebudeme domýšlet. Nebudeme domýšlet, co by to bylo, protože ten medicimbál je samozřejmě těžký a ta rána. Takže vy vždycky musíte přemýšlet nad tím, že když tím zvířatům něco dáváte na hraní, aby to nemohli zneužít. Vymýšlíte i hračky, nebo vymýšlel jste hračky? No, se snažím samozřejmě, kde je
pro ty zahrady, které to na tom tak finančně nejsou tak dobře, mě to hrozně baví, protože ta zábava nebo ten enrichment pro ty zvířata je hrozně důležitý. Top je v tomhle tom zooprahu, která opravdu vymýšlí věci, které jako jsou velmi, velmi dobré a od nich se i člověk inspiruje, ale i ze zahraničí to, co už je vyzkoušený. Takže ježek kleci, kde jsou vevnitř granule, to není váš nápad? Je, to byl můj společný ještě s Jardou Šlehou, my jsme to vlastně poupravili, on tomu dal ten ráz, tak aby to bylo, samozřejmě musí to být bytelný. Nejhorší ze všech, který jsou ježka v kleci, vlastně dostali jak orangutani, šimpanzi, tak gorily, tak orangutanům trvalo 10 minut a ty to totálně zničili. Nejhorší na nějaký hraní nebo vymýšlení beden a cokoliv, tak orangutan, který ho to tak rozčílí, že to jsou ničitelé. To jsou takový šturové, i ty dokážou i matičku povolit hned, oni se s tím mají, já mám času dost, tak on vám to rozebere a je spokojený, že to zničí. A gorila? Táta ne. To je klidná. Táta jako v tom, to si řekne, ale mám tam to jídlo, tak si to z toho vyndám, oni mi to třeba doplnějí. Jo? Ale ten orangutan, já jim dám na jídlo, prdím, já to zničím a já mu dám. Orangutani jsou v tomhle tom opravdu ničitelé. Co vás baví z těch sportů? Děláte ještě něco? Hraju fotbal, no a chytám. Chytáte? Já jsem celý život chtěl bránit. Akorát, že dřív jsem byl hubený, teď zaberu víc mě. Tak toho víc odchytáte? Já jsem kromě bruslení. Jediný, hraju tenis, pím, nemám problém s žádným sportem, když by to člověk, když mě teď vidí, jak by to neřekl. Jediný bruslení, protože já nezastavím. Takže když jsme byli na rybníku, takže jsem udělal zatáčku, tak jsem z toho rybníka vyběh. A když jsme teda byli na kluzišti, jakoby vevnitř nebo s dětma, tak děti už bruslit umějí, ty už jsem naučil, ale tím, že jsem já nebruslil teda, protože to by se nenaučili. A já bych vždycky vrazil do mantinu, já neumím zastavit. Prostě. Takže bruslení, jediný bruslení, a lyžování miluju, to jako z těch zimních lyžování, ale nemám problém, tenis, hraju fotbal, není problém, nohej, bal, všechno. Sportování, a když se přesuneme ať do volné přírody, nebo do těch zoologických zahrad, tak zase opičí společnost. Jak na tom jsou, jste říkal, naučil jsem svoje děti. Tak co všechno vlastně učí rodiče, třeba goril, ty mláďata? Co je potřeba, aby je naučili? A vlastně pak je v klidu. Od začátku vlastně ty mláďata se musí, nebo ty gorilí máma, nebo vlastně tam samice, jedno, jestli to je orangutan, šimpanz, goril, i ty menší opice, tak učí vlastně, jak to v tom životě chodí. U té gorily samice musí vidět podřízenost tomu samci, že vždycky chodí první samec. Já jsem několikrát zažil, kdy mládě běželo, jako když jsme otevřeli dveře a běžel, to byl tenkrát tatu, který prostě tomu to bylo jedno, tak běžel před Richardem a běžel první k těm břížem. No ale pak koukal, že Richard chytil a zahodilo. Protože on musí dostat vždycky první musí teda proti tomu samci, on si veme to jídlo, odejde a pak jdou v té hierarchii vedoucí samice a jdou ostatní. A i ta vedoucí samice toleruje ty mláďata kolem sebe, i když nejsou její. Ale ten samec prostě většinou ty mláďata prostě už učí i v tom, že musí jít, a to je dobrá škola proto, že moja vlastně, když přijela do toho kabarséna, tak se uměla chovat. Mm-hmm. Uměla chovat, protože byla vychovaná v té gorilí skupině a viděla, jak se má chovat. A tady je největší problém v tom, že ty zvířata, které jsou odchované lidma, když je nechtěla prostě na flašku, jak lidově řečeno, tak tohle neumějí. A to mají pak velký handicap vůči, když pak přicestují jinam. Předávat zkušenosti, tak to chcete i vy. Jste mi jednou řekl, že chcete připravit podmínky, aby do Afriky, do těch národních parků, mohli jezdit studenti a třídit si svoje zkušenosti a poznatky. Že nejde jenom o to, že ten student napíše nějakou práci, ale získá vztah k přírodě a zkušenosti, které může využít právě v těch našich třeba právě přírodních parcích. Jak je tohle daleko? Daří se to? Tohle si myslím, že je jedno hrozně z nejdůležitějších věcí. Je důležitý, já třeba osobně finančně podporuji dva učitele v Indonésii, který šel od začátku Standalo, tak to je biolog, náš přední. Taky byl tady.
taky tady vlastně a on je zasvěcený prostě tou Indonésií. A vím, že ty peníze, které tam chodí, on kontroluje tím, že jdou na výplatu dvou místních učitelů, který vyučují právě tu biologii, tu ochranu té přírody těm místním dětem. To je daleko lepší, když to učí ty místní, než když tam přijde nějaký chytrý bílej z Čech nebo od někud jinud a začne jim kázat. Protože co si musíme říct, my si musíme zamést i před naším Prahem. My nedokážeme vrátit rysy. Podívejte se, co je za problém s vlkama, který tady žili desítky, stovky let a my je nedokážeme vrátit, protože ty parky prostě, ať chceme nebo nechceme, prostě máme taky malý. A tohle to prostě, my potřebujeme samozřejmě naše děti učit a oni samozřejmě se musí učit v té cizině samozřejmě taky. Jana, se vás ptám, jestli nebudete psát další knížku? Musím se přiznat, je rozpracovaná. Kdy bude hotová? Dělám to vlastně s Markétou Pilátovou, stejnou tou autorkou, mm-hmm. co jsme dělali gorilitátou. Tam je to složitý s tím, že ona žije v Brazílii. Ona učí češtinu v Brazílii, představte si to. Já myslím, že jsem ji tady měla taky jako host. Každý čtvrtek si voláme mm-hmm. a každý čtvrtek píšeme. 2 hodiny a každý čtvrtek píšeme. To bude hrozně zajímavý, že jsme to vlastně, ona to píše v Brazílii přes WhatsApp. Uh-huh. A to je signál, tak jako kdybychom mluvili tady, já tady volal odsaď z rozhlasu do Stodůlek. Úplně perfektně, takže myslím si, že kdybychom to stihli do konce, a myslím si, že to nestihne do konce roku, že to bude příští rok. Myslíte si, že teď při basketu fandí Brazílii anebo nám? No myslím si, že nám, ale to jsme ještě neviděli, že budeme mít, protože jsem s ní teď mluvil vlastně ve čtvrtek. A rozebírali jsme ty požáry, no. Tak to necháme zase někdy na jindy. Já děkuji moc, Marek Ždánský byl naším hostem ve vysílání víkendového radiožurnálu. Naschledanou. Taky moc děkuji za pozvání a zdravím posluchače, hezkou sobotu.